Dobrý den, dámy a pánové. Dneska z netradičního prostředí. Hlásím se já, Petr Mann, zaměstnanec společnosti Červa Group. Každých 14 dní vám vždycky živě prezentujeme prostřednictvím Facebook livestreamu nějaké téma a na dané téma, na nějaké riziko se vám snažíme představit, jaké máme produkty, jak se máte chránit a co by bylo ideální. Dneska z netradičního prostředí, nebojte, nejdu na žádnou chuligánskou party, ani nejdu na fotbal, protože tam stejně nejsme na tom mistrovství. Takže mám tu jenom rekvizity, dneska budeme testovat, ukazovat, což by se vám mohlo líbit. Takže ještě jednou společnost Červa Group. Tady za náma je celá firma, takže dneska jsme šli ven, je úplně superový počasí pro točení, takže pokud uslyšíte nějaký takový divný zvuky, tak to se stane, protože točíme prostě živě zvenku a jsme kousek blízko přistávací dráhy. Takže já si odložím svoji rekvizitu, jestli se to povede. Povede. Tak, rekvizita hotová. Představili jsme, děláme edukační livestream a minule, vy co nás sledujete pravidelně, tak minule jsme dělali edukační livestream z tajné akce, z velmi tajné akce, úplně extra tajné akce. A ta tajná akce byla naše distributorská konference. Na distributorské konferenci představujeme nové produkty, úplně ty nejnovější, které si můžete představit. Sledujeme trendy v bezpečnosti a na vaše požadavky dáváme nové produkty. Takže to jsme představili, pokud to chcete vidět, koukněte na ten minulý livestream, ukázali jsme tam pár novinek. Aby jsme vám mohli ukázat víc novinek, tak je to spojený s novým katalogem. Tady na stole mám připravený katalog, který odpovídá furt 2.18, ale už je to 2.17, 2.18, což je starý katalog. Reprezentoval těma výstražnýma barvama právě výstražní oděvy, které jsme připravili. Ale tady mám nový katalog. Nový katalog je na rok 2018-2019 a u ní je ten hlavní myšlenka, u toho katalogu je hlavní myšlenkou toho, že jsme se inspirovali v historii historickými produkty, jako jsou třeba tady ty rukavice od rytíře, a na to navazujeme současností nejmodernějšími materiály, které vám můžeme představit a mají tu potřebnou certifikaci, abyste s nimi mohli pracovat. Pokud byste chtěli ten katalog v tištěné formě, tak ho nechtějte, protože je strašně těžký. Ale kdybyste ho chtěli, tak dneska už všichni jedou elektronicky, takže se koukněte na naše stránky www.cerva.com, cerva.cz, cerva.pl, cerva.co chcete. A na těch stránkách naleznete ke stažení ten katalog v elektronické podobě. Můžete si zvolit, jakou jazykovou mutaci chcete. Pokud byste chtěli, nebo nechtěli jste hledat, jste líní, koukáte na Facebook, tak potom pod tím videem bude napsáno, tady na odkazu stáhnete tady ten katalog. Takže koukněte na to, můžete si prohlídnout všechny nové novinky, co tam jsou, nové benefity, které jsme tam dali, ale hlavně ty novinky jsou v tom katalogu, takže zkuste na to mrknout. A abyste nemuseli mrkat úplně na všechny novinky, tak v minulém livestreamu jsme vám ukázali novou kolekci oděvů Montrose, určenou do vnitřních prostor, určenou do velmi horkého prostředí, s takovýma větracími otvorama, s vlastní klimatizací, takže to mrkněte na to video předtím. A dneska jsem si pro vás připravil rukavičku, která je z mého pohledu ta nejvíce inovativnější z těch novinek, které teď v současnosti máme a budeme představovat. Já bych začal tou rukavičkou takhle asi na sobě, protože dneska to máme i s asistencí. Mám krásnou asistentku Kristýnu, která za chvilku dorazí. Takže mám tu rukavici, která na první pohled je samozřejmě obyčejná rukavice, je prostě zelená, není ani nic specifického, ale ten první dojem může chlamat. Teď poprosím teda moji krásnou asistentku Kristýnu, aby ke mně přišla a ukázala mi moje krásné schéma. Protože já jsem si pro vás připravil schéma, aby jsme to vždycky měli takové s obrázkama. A na tom schéma vy uvidíte právě, to je ta rukavička pro tu představu, tady ze zhora, tady ze spoda. A na té rukavice, nebo respektive na tom schématu, najdete to schéma v našem katalogu. A na tom schématu vidíte, že je to vícevrstvá rukavice. A ta vícevrstvá rukavice je to velmi odolný nitryl, takže jedna vrstva velmi odolného nitrilu, druhá vrstva velmi odolného nitrilu a potom je to překvapení. Protiřezná počívka. Protiřezná počívka 18 gageová, takže velmi jemná při dotyku s lidskou kůží. Takže máme nitryl a protiřeznou počívku. To, co dostanete díky téhle rukavici, tak je to, že když pracujete v zaolejovaném prostředí a zároveň s předmětama, které jsou ostrý, jako je ta moje krásná tyč, tak se vám nestane to, že by se vám ta chemická rukavice nějakým způsobem, respektive ona se poškodí, ale nedostane se to na vaší kůži, což je ten hlavní benefit, který by u té rukavice měl splňovat. Protože klasická chemická rukavice nemá žádnou počívku,
je prostě chemická rukavice a když ji rozříznete, tak je prostě rozřízlá a dostane se to samozřejmě i na vaší kůži, takže si proříznete i tu svoji pacičku. Takže tady to je ta rukavička a myslím si, že daleko důležitější bude ukázat to, jak to funguje na praktické ukázce, na praktickém testu, protože tady jste hlavně po tom praktickém testu. Takže poděkuji Kristýně za to schémátko, ona zatím připraví potřebné rekvizity. Já si vezmu další svoji rekvizitu, trošku nestandardně, zakryju tady, že to je ta česká značka výrobce olejů, vidíte, že to je motorový olej, myslím si tím, že je to česká značka, tak je to v pohodě. Takže máme tady motorový olej, máme tady rukavičku, která je chemická, je to no-name rukavice chemické odolnosti od nějaký neznámý naší konkurence. Můžete si vybrat, jestli chcete Severní Moravu, Jižní Moravu, nebo Irsko, Austrálii, co chcete. Takže chemická rukavice. Tuhle tu chemickou rukavici si vezme asi každý člověk, který právě chce dělat s něčím, co je zaolejovaný, ale brzo zjistíte, proč taková rukavice nemá ty benefity, co má právě, nemá ty parametry, co má naše rukavice. Co budeme dělat? Já budu mít tuhle tu klasickou chemickou rukavici a moje asistentka Kristýna bude mít tu naší novinku, naší chemickou rukavici s protiřeznými vlastnostmi, ale ta chemická rukavice má samozřejmě fantastické povrstvení a to fantastické povrstvení je právě zajišťuje perfektní úchop. Takže my budeme simulovat to, že Kristýna, i když v tom oblečení nevypadá, tak pracuje normálně ve výrobě, má tam zaolevený předmět, musí někde něco posouvat a bude zkoušet právě, jaký má ten úchop, ten grip. A já budu simulovat to, že já si to taky vyzkouším a budeme se přetahovat o tu tyčku a ten, kdo vyhraje, tak má asi lepší grip. Už z principu to tak je. Takže aby jsme dokázali simulovat to prostředí a trošku ho dali do extrému, tak Kristýně už jsme ty rukavice naolejovali. To se dá asi ukázat už na kameře. Ta už má vlastně naolejované rukavice, ale aby jsme to ještě zextrémnili, tak si ještě naolejuje víc. A aby to bylo vidět, tak prostě musí dát pořádnou nálož. Tak, já si tady přidržím svoji tyčku a zároveň poprosím, aby teda simulovala to samé prostředí i na mě, což je teda extrémní. Nebojte, máme pod tou trávou máme sorbenty, takže se to nedostane do spodních vod, to je úplně jasný. Tak, necháme trošku odkapat a teď můžeme jít vlastně na danou strandu, kde ještě, aby jsme to simulovali, tak si tyčku hezky namažem, aby to jako fakt simulovalo to prostředí. Jestli může kameraman to ještě zabrat, abyste viděli opravdu, že ta tyč je opravdu zaolejovaná na obou stranách, jak u mě, tak u Kristýny. Není tam nic, co by ten test zpochybňovalo. No a teď začíná ten standardní test. Ono by bylo hezký, kdyby řekl kameramanovi, aby řekl právě 3, 4, 2, 1, nebo 4, 3, 2, 1, to by bylo lepší asi. Ale on nemůže, protože nemá mikrofon, já mám jediný mikrofon. Takže já to odstartuju a řeknu 3, 2, 1 a pak začneme. Ještě ne, jo. Začneme, až řeknu 3, 2, 1 teď, nebo 3, 2, 1 červa. Takže a Kristýna bude tahat, já budu taky tahat. Takže 3, 2, 1, červa. Takže na tom testu to, co to má ukázat, je to, že pokud potřebujete takovýhle zaolejovaný předmět někde posouvat, tak vy musíte vynaložit poměrně velkou sílu, kterou musíte právě prstama vyložit nějakou mačka. To, co má Kristýna ty rukavičky, tak u těch rukaviček tolik vynaložený síly být nemusí, protože tam má právě to protiskluzní povrstvení na dlani, což se dá takhle ukázat. A to protiskluzní povrstvení zajišťuje to, že když vezme ten zaolejovaný předmět, tak stačí ho pořádně chytit, nemusí ani tolik tlačit, ale v podstatě tou svojí silou, kterou má z posilovny vydřenou, tak normálně prostě s tím může manipulovat a nenamůže si ty svoje svaly. Ať už to jsou karpální tunely, anebo to jsou právě tady v předloktí svaly a potom i v té ruce ty šlachy. Takže já sundávám svoji chemickou rukavici. Děkuji velice Kristýně, mé asistence, která tady dneska asistovala při tom velmi důležitém testu. A ještě bych vám ukázal jeden test. A ten jeden test bych ukázal tady s nožíkem, který se používá na otevírání krabic. Nicméně stále je to nožík, který právě reprezentuje to, když se vám stane, že byste se mohli někde pořezat. Takže budeme simulovat to prostředí, že máme chemickou rukavici,
potřebujeme teda manipulovat s předmětem, který je ostrý a může dojít k tomu, že ještě z toho obráběcího stroje nemá dočištěné ty hrany, takže to je ještě stále velmi ostré. Takže vezmeme nožík vezmeme a nožíkem normálně prostě na ferovku řízneme, nebudu říkat 3, 2, 1 teď, ale trošku se bojím, ale věřím našim produktům, takže normálně říznu několikrát a nevyndám zakrvácenou ruku. To, co je u té rukavice vidět, tak je její další benefit. Ta neprozřezná počívka, která tam je, tak je z výstražného materiálu. Je to z toho důvodu, že když se vám stane ten úraz, tady ta náhoda, že se někde říznete, tak i hned vás to identifikuje nebo ukazuje, že ta rukavice je poškozená. V tuhletu chvíli já už ji nemůžu použít jako chemickou rukavici, odolnou vůči chemikálím, protože by to proteklo skrz tu počívku. A teď v tuhletu chvíli je to ta indikace, že ta rukavice je na výměnu. Takže celá počívka je z výstražní barvy, aby právě se ukázalo, a tady jsem se říznul, už ji musím vyhodit, to je ta indikace. Takže inovace společnosti Červa, rukavice, která je chemická a zároveň je protipořezová, protiřezná. Takže když budete pracovat s tím zaolejovaným ostrým předmětem, tak se vám to nestane. Rukavice se jmenuje IMMR, najdete ji v katalogu a najdete ji v katalogu i s tímhletím krásným schémátkem. To je to, co jsem pro vás měl připravený a teď už vlastně oděv, co vidíte, ten mám na sobě, protože jedu na prázdniny, jedu na východ, takže nikdy nevíte, co vás potká, ale chtěl jsem říct jedno. Jsou prázdniny, takže si užijte prázdniny, ať nemáte žádný úrazy, používejte tohle jako hlavu, když budete někde píchnete kolo, musíte vyměnit pneumatiku, tak myslete na to, že je potřeba vzít si výstražnou vestu, dbejte na tu bezpečnost, i když jste právě v tom volném čase a čase prázdnin. Já jedu taky na prázdniny, takže se uvidíme opět po prázdninách, že se vrátíme v září, všichni v celku, v cajku, takže se na to moc těším. Zatím se mějte a tohleto video pošlete zase dál, ať se to dozví co nejvíc lidí, že máme tyhle skvělé rukavice a že máme spoustu novinek a hlavně, že vás o tom jako jediný na českém trhu informujeme. Takže teď už mějte se hezky a krásný prázdniny. Ahoj a nashledanou.